Co je tady jako zvláštností, tak je to, že musíte každý den odeslat SMS-kou 25 korun Středočeskému územnímu svazu a pak můžete chytat. Povolenka, kterou si vytisknete, kterou požádáte SUS, kterou vám potom pošle, tak si vytisknete a můžete chytat.
Tak a máme tady jednu parádní štiku. Vůbec máme tady jedno parádní občerstvení u štiky. Jen dodat, že pro víkendové rybáře, který si to jdou užít,